vodní slalomáři Jaroslav Wolf a Ondřej Štěpánek jsou jedni z nejúspěšnějších českých sportovců historie. Mistři světa z roku 2006, mistři Evropy z roku 2005 a 2004, stříbrní medailisté z olympijských her 2008 a bronzoví medailisté z olympijských her 2004 se narodili v Brandýse nad Labem. Významná média sledovala jejich sportovní kariéru již od počátků. Nicméně jsme se na Ostrůvek vypravili a zastihli tam velice úspěšné sportovce žákovské kategorie Jaroslava Wolfa a Ondřeje Štěpánka. No tak já jsem byl asi před těma 6 lety jsem byl s turistama na dovolené a tam jsem si zkusil sednout do kajaku a prostě jsem to začal líbit, tak jsem mamku honil, aby mě tady odvezla na ten Ostrůvek. Kde všude jsi už byl v cizině s loděma? Byl jsem v Německu, v Rakousku, v Itálii. Já jsem se dostal k vodě taky přes turisty s našima, protože naši začali jezdit na vodě a taky se mi to líbilo. Jardo, kdo je v kánu lepší, ty nebo Ondra? Když se nás na to novináři občas ptají, tak říkám, že lepší jsem já, protože většinou jsem v cíli o trošku dřív než Ondra. Jsem větší, vidím na cestu, Ondra tam je za mnou schovaný a většinou si stěžuje, že vlastně pořádně neví, kam jedem. Známe se vlastně skoro bych řekl od první třídy a tuším ve třetí třídě jsme začali oba dva pádlovat a 17. sezónu letos skončíme spolu. Populární dvojice Wolf Štěpánek zakončila svou dlouholetou kariéru v roce 2013. V pražské Troji vybojovali stříbrnou medaili na mistrovství světa. Ale je to tam, bude medaile, bude doma a možná ještě jedna. To je škody, to je předklon do fotobuňky, to je nic. Ale bude medaile na jejich posledním závodě tady doma. Ondřej Synek, narozený v Brandýse nad Labem Staré Boleslavi, patří mezi sportovní celebrity první kategorie. S veslováním začal v roce 1995 ve veslařském klubu KV Kondor Brandýs a od té doby stačil nazbírat mnoho cenných kovů. Stal se historicky prvním českým mistrem světa v olympijské disciplíně, když na novozélandském jezeře Karapiro zvítězil ve skifu ve finálové jízdě mistrovství světa 2010. Zlato si odnesl také z loňského mistrovství světa, které se konalo v Jižní Koreji. Jak cena je pro tebe medaile z Koreje? Cena je moc, protože mistrovství světa se nevyhrává každý den a těch sezon toho vrcholového sportovce v tom životě taky není mnoho, takže je to jeden z největších životních úspěchů. Mezi největší úspěchy jeho sportovní kariéry také patří bezesporu dvě stříbrné medaile z letních olympijských her 2008 a 2012. Třikrát se stal mistrem Evropy. Ondřej Synek je předsedou brandýského veslařského klubu KV Kondor a pravidelně se zúčastňuje místních sportovních akcí. Kolik zlatých medailí ještě plánuješ? 8, Pardubice. Co nejvíc, ale nevím, jak dlouho ještě vydržím, takže doufám, že zdraví bude sloužit a potom se budu snažit samozřejmě co nejlíp závodit, ale je to těžký, takže uvidíme, jak to půjde dál. Do cíle zbývá už jenom několik desítek metrů a Ondra Synek dal Kubáncovi najevo, že ho nechce před sebe pustit. Stále má dostatečný náskok. Ano, Václav Chalupa to dobře ví. Poslední metry zbývají Ondřeji Synkovi k tomu, aby si dovesloval podruhé ve své kariéře pro zlatou skifařskou medaili. Je to tady, Ondřej Synek první, druhý Kubánec, který úplně zastavil, a třetí Marcel Hacker a čtvrtý Ellen Campbell z Velké Británie. Obrovská radost pro české veslování a jeho fanoučky. Ondřej Synek zase vystoupal na zlatý stupínek.